popisuju úplně všechno. Pro mě bylo těžké přehodit nohu té nohu. To jo. Pro mě bylo těžké vstát. Což dneska, co dělám, slykám se sám, jako hraju na kytaru. Jenom vám musím říct jednu věc, a já vám to říkám, vy to dokážete, jenom vy potřebujete, protože vy, když se spolu bavíme, vy okamžitě reagujete, to není tak, jako že sedíte a díváte se a čekáte až to. My si říkáme, Marco, to znamená, vy umíte snídaní, oběd, večer, a toto, co jste tady měl, všechny ty obložené místo, všechno, nemůžete přes den si zobka, když se vám zachce. Aha. To vůbec nejde. To potom enzymatický systém se spouští. Snídaně na svačinku, oběd, odpolední svačina a večeře a konec. A mezi tím nějaké. Ne, takže to ne. A předtím vždycky vodu. A voda. Vždycky předtím trochu vody, v každém případě.